setmělé Hartwall Areny nastupoval český tým proti Kanadě, odhodlaný zahrát si o všechno. Fanoušci na tento zápas dlouho nezapomenou. Hned na začátku se rána Roba Zemnéra zamotala mezi Čechmánkem a Vykoukalem. Jakoby nešťastných gólů v Čechmánkově síti neměl být konec. Byl jsem trošku naštvaný, jsem říkal, na první střela, dá se říct, dobrý záchlu a hnedka gól. A říkám, to snad není možné, protože to je vlastně gól, co jsem dostal tady na mistrovství, tak jsem vlastně nedostal za celou sezónu. Útok Vujtek Patera Procházka dostal důvěru na naší přesilovku. Vladimír Vujtek se Procházkovi ukázal u tyčky v pravou chvíli a bylo vyrovnáno. Vujtek jakoby v tomto souboji shrnul své předchozí úspěchy do životního střeleckého výkonu. Kanada vtrhla na led se všemi zbraněmi. Srážku s Friesnem nevydrželo koleno Viktora Ujčíka. Český útok byl oslaben o dalšího muže. Při dalším nasazení do hry odpověděli Vujtek s Martinem Procházkou. V polovině 9. minuty jsme vedli 2-1. Ještě do konce první třetiny Kanada vyrovnala zásluhou Roba Zemnera, kterému stačila chvíle, než stačil Čechmánek skrýt kotouč. Seznamovací dějství končí smírně 2-2 a oběma stranám je zřejmé, že k bodům povede tvrdá dřina. Ve druhé třetině si první šanci připravuje Martin Procházka. Paterův útok se znovu prosazuje. Kanadský kouč Andy Murray si dobře pamatuje, jakým způsobem rozhodli tito dva borci finále předchozího mistrovství a udílí svým hráčům strohé pokyny na jejich obranu. Paterovi se ostřejší protihra Kanaďanů moc nelíbí. Přesto v polovině zápasu se hrají jeho křídla akci ze Zlatého fondu chytré české hry. Obárkovi betony přihrál Martin Procházka Vujtkovi na druhý gól. Vedeme 3-2. Těsný náskok podpoří Roman Čechmánek, který svým typickým způsobem sebere šanci rychlému Sandersonovi, za okamžik čelí nájezdu důrazného Primoa. 29 zásahů z tohoto utkání patří do sbírky nejcennějších zkušeností českého brankáře. Před zápasem bych nevěřil, že vyhrajeme. Kluci říkali, že se vykašlu na čtení novin a na volání domů, abych věděl, co se doma píše, a abych na to zapomněl, protože s ním po mě půjdou tak a i tak. Takže jsem poslechl výhrady a soustředil jsem se jenom na zápas. Andy Murray se na kanadské střídačce snaží krotit nervy, ale má očividně co dělat sám se sebou. Nařizuje hráčům, aby nechali přeměřit hůl Libora Procházky. Kanaděné si Libora vyhlédli v přípravných zápasech za mořem a trefili. Za příliš zahnutou čepel dostal český obránce dvouminutový trest. Mezi lavičkami přeskočila první jiskra. Hráči v červeném se zuřivě vrhají do soubojů třetí třetiny, ale poměr sil se obrací. V přesilovce 5-3 Vladimír Vujtek dokončil svůj hat-trick. Od rozdělení federace nedal v českém národním týmu nikdo 3 góly v jednom utkání mistrovství světa. Ve 49. minutě obklíčí kanadská obrana žemličku, ale ten ještě stačí v tísni předat úplně volnému Vlachovi, který vysekne Bárkovi perfektní kličku po ruce. Čtyřiatřicetiletý Rostislav Vlach si oslavu návratu do reprezentace po 8 letech schoval na správný okamžik.
Za stavu 5-2 žádá trenér Mary po svých hráčích srdnatý závěr. Při přesilovce se do kroupy pouští nejvyšší z Kanaďanů Keith Primo. Ivan Hlinka ještě uklidňuje situaci. V 51. minutě Kanada snižuje na 3-5. Travis Green zvedá při přesilovce střelu Sweeneyho nadležícího Čechmánka. Drama ještě není u konce. Dívky v hledišti tančí v uličkách mezi sedadly jako obyčejně. Snad nikdo v hale netuší, k jakému závěru se schyluje. Bark opustil kanadskou branku, Kanaďané to zkoušejí se 6 muži v poli. Nolan sráží výbornému přilbu. Český útočník odjíždí na střídačku, ale Nolan si v jízdě mimo pozornost kamer najde jeho nástupce Vujtka, kterého ještě ostřejším crosscheckem posílá k zemi. Otřesený Vujtek se pokouší o odvetu. Teprve později vyjde najevo, že Nolan způsobil českému střelci otřes mozku. Klubko Kanaďanů běsní dál. Primo chytá Vujtka ze zadu. Mezitím vyzval na souboj Greenschlägera, ale vybral si nejsvalnatějšího borce z české šatny, takže prohrává, přestože mu na pomoc přijde nepříčetný Nolan. Čechmánek chce Nolana odtáhnout, mezitím Ivan Hlinka vytušil, že nad ledem se kromě vášní vznášejí i zápasové tresty a odvolává hráče z ledu. Jenže to už za Čechmánkem vystartoval přes celé kluziště Sean Bark a na spadnutí je první potyčka brankářů v dějinách mistrovství světa. Pokud by byla situace trošku jiná, když jsme vedli o 3 góly, tak bychom si to trošku mohli rozdat, ale zatím jenom fakoval a jsem se smál do očí, takže já myslím, že dobré, no hlavně říkal náš prezident, že mě tady naučili se ovládat, takže bych to mohl přenést do ligy, uvidíme. Libor Procházka, který by si jinak rád poměřil síly, odjel na střídačku. Já jsem už předtím dostal asi 4 minuty trestný a jako dá se, že se mi zakázalo se prát a tady jsem tam zase přišel a chtěl jsem se třeba prát, tak ze zadu mě chyt druhej za obličej a jako nedal jsem. Zatímco Češi se drželi u střídačky, Kanaďané měli zjevně chuť rozmíchat bitku a v přesile znovu napadli Vůdka. V jiném souboji se zaklesli Jiří Schläger a Owen Nolan. My jsme servát nechtěli, jediný, kdo se poral jsem, byl já, ale to není podstatný. Já si myslím, že podstatný jsou byly ty tresty, že jsem opravdu měl dostat trest třeba jenom já za to, že jsem schodil rukavice a ty ostatní hráči měli hrát. Nolanův zájem ochabl ve chvíli, kdy si prohlédl Schlägerovo svalstvo. Dál se už jen ješel. Současně nestrpěl Donovan, hráč nasazený na posledních 10 minut, aby Lang pomohl bezmocnému Vujtkovi a založil další potyčku. Neskutečné scény sledoval švédský rozhodčí Anderson a snad jako jediný v hale vyměřil na obě strany stejné tresty. Ani stopa nevýhody pro tým, který bitku vyvolal, nebo pro brankáře, který přejel červenou čáru. Samozřejmě, že to byl jejich záměr a mě jenom překvapilo, že si pořád hrajou na to, jaký jsou fair a nedokážou jít jeden na jednoho, jo. Že se předvedli třeba na Láďu Vujtka a na další, prostě, že já jsem to nezažil, jako od Kanaďanů. Andy Murray scháněl pozdě své hráče zpět. Reakce jeho týmu se mu vymkla z rukou. Naši trenéři posílali na kanadskou stranu gesta zklamání. Na tiskové konferenci po utkání pokračovala slovní přestřelka mezi Slavomírem Lennerem a Andy Murrayem, který bez ostychu tvrdil, že bitku vyprovokovali Češi. Svého českého kolegu pak počastoval osobními útoky. Tak věděli jsme o tom, že k tomuto Kanada přistoupí. Už první takový pokus byl tím, že vyloučili Procházku nebo že reklamovali tu hokejku. To znamená, bylo vidět, že si moc nevěří, že přeci jenom jsme byli lepší bruslařsky a že zkusí všechno možné pro to, aby nás vyvedli z tempa a tohle je samozřejmě jeden z jejich triků. Výsledkově byl zápas hotov a přece měli ještě oba kapitáni starost o konečný zápis.
Naši i Kanaďané potřebují hráče pro klíčová utkání ve finálové šestce. Jakkoliv to nevypadá, má hlavní slovo švédský soudce Petter Andersson. Naším posledním soupeřem bude právě Švédsko. Robert Reichl a Dean Evason se dovídají, že vyšší trest bude udělen třem hráčům z obou stran. Co se nedoví, je druh trestu. Tam se hrozně dohadoval Evason a já prostě, aby ty tresty byly pětiminutový a prostě hráči, kteří byli vyloučeni, aby nedostali do konce zápasu, protože by to mohlo oslabit každý mužstvo. A prostě dohodli jsme si oba, že by měl dát pětiminutový tresty a aby ty hráči, co byli vyloučeni, mohli hrát. Rozhodčí, co předvádí na tajto mistrovství světa, jsem neviděl ještě během těch pěti, co jsem odehrál, a prostě to, co předvádí, nemá s hokejem vůbec nic společného. A pokud chtějí takhle pískat a do budoucnosti, jak to akorát poškodí hokej. Zákulisí turnaje začíná boj o čtyři muže. Direktoriát nejprve podle videozáznamu podpoří rozhodčího Andersona a zakazuje start čtveřici Kanaďanů a stejnému počtu Čechů. Náš protest má naději teprve jako společný návrh české a kanadské strany. Direktoriát mění rozhodnutí, které už prohlásil za nezvratné, a pouští k utkání Vujtka, který bez tak nemůže kvůli otřesu mozku hrát, a Libora Procházku. Tresty Langa a Šlégra zůstávají. Dělali jsme v zákulisí, co jsme mohli, abychom získali přeci jenom některé hráče pro toto utkání. Podařilo se nám získat dva, ale de facto to byl jenom Libor Procházka, poněvadž Láďa Vůtek nemohl ze zdravotních důvodů nastoupit k utkání. A věřil jsem, že jako Kanaděni by mě dostat těch trestů víc. Jo. To, že to pak zkompenzovali a ty tresty byly na obou stranách stejný, to je dost nespravedlivý a jako může se to opakovat. Že jo. Protože ví, že nebyl potrestaný. Do direktorátu LHG by mi nastoupil noví mladší lidé a měli by trošku tomu hokej rozumět a mělo by se s tím prostě něco dělat.